Nastoupili jsme hodně dobře, myslím si, že prvních 6 minut jsme tlačili, pak bohužel přišla jedna chyba, dostali jsme gól Lacinej, naštěstí kluci vyrovnali na 1-1 ke konci vlastně první třetiny a pak zase na začátku druhé třetiny individuální chyba 2-1, no a pak nevím, no. Snažili jsme se, co to šlo, a stejně nějak ta rozehrávka, napadání, střela tam vůbec nebyla ve druhé třetině. Až tu třetí třetinu jsme trošku tam začali střílet, ale zase Lacinej gól na 3-1. Pak jsme se snažili, ale bohužel jsme to nedotáhli. No a golman jim dobře zachytal a my jsme prostě nedokázali dát gól. No já doufám, že se nachystáme líp, než jsme se nachystali na tyhle poslední zápasy, kdy nám to úplně nevyšlo a zkazili jsme se tím, se dá říct, první polovinu té soutěže, a kterou jsme hráli celkem dobře, dostali jsme se na 4. místo a těma posledníma třema zápasama jsme si to trochu zkazili a musíme k tomu Vánocích potrénovat a začít od znova a doufám, že to bude lepší.